Tak my sme mali celkom slušný úvod toho stretnutia. Zaskočili sme domácich pohybom, mali sme niekoľko gólových šancí. Následne domáci pritvrdili a nám táto tvrdá hra robila problémy. Boli sme nekoncentrovaní a nás to vyvádzalo z miery. Následne sme robili absolútne hlúpe vylúčenia. 18 stresných minút je príliš. Na prípravu je to obrovské množstvo a s takouto disciplínou my nemôžeme byť úspešní. To si treba povedať. A každopádne druhú tretiu nás super prevýšil. My nedisciplinovanosťou, neustále pod tlakom a ak sme mali nejaké šance, tak sme boli jaloví. Tretia tretina, opäť začali 4 trestnými minútami a ťažko sa hrá, pokiaľ ste neustále vylúčení, nie ste v tempe. A dneska domáci boli lepší tým a zaslúžene vyhrali. Dobrý večer, dneska jsme se hráli poslední přípravné utkání. Máme radost toho, že se tam objevovalo hodně systémových věcí ze strany soupeře. Výkon až bych řekl, že za hranou tvrdosti v mnoha případech. Bohužel pět minut před koncem odešel Hořa. Má zranění v horní polovině těla, což je pro nás citelné oslabení. Uvidíme, jak je to vážné. Nicméně ten výkon toho týmu byl kompaktní, i když někteří klíčoví hráči stále chybí, tak trenérům se ten výkon líbil. Byla tam spousta bojovnosti, spousta hokejovosti. Bylo tam spousta backcheckingu, což je hrozně důležité, že ta druhá vlna byla dobruslená a soupeř nechodil do přečíslení. Samozřejmě radost máme z Kratochvíla po těžké operaci, první zápas na to, že bojoval v prvním zápase po tak dlouhé době, to byl sympatický výkon a nejlepší výkon zatím v přípravných zápasech podal Žuk, takže z naší strany trenérské spokojenost.